Toto video vám přináší AppGallery. V App Gallery si pro vás opět nachystali dvouměsíční event na výhodné slovové kupony a 5% cashback akci při nákupu v Blitz obchodě. Až do 31. prosince máte možnost ušetřit až 30% z ceny nákupu a k tomu získat 5% z utracené částky jako bonus v podobě Huawei Points. Sešli Čech? Jeden Huawei Point se rovná jedné koruně. Sešli Slovák? Jeden Huawei Point se rovná jednomu euru. Veškeré info, novinky a akce, včetně technické podpory naleznete v popisku, kde zároveň najdete odkaz na celý event. Díky AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videjka. A jak jsem slíbil, že se to malinku trošičku zlepší s aktivitou, tak je uh, tak svůj slib plním. A dneska se podíváme na další novej tank, a to konkrétně na novou čínskou desítkovou kolektorskou Hevinu, nastroj 114 SP. Rovnou takhle ze začátku bych jenom rád zmínil, dost lidí to máte, na PC vodku je tady ten stroj taky, je to nějaký odněnový tank nebo za Battle Pass nebo za kampaň klanovou, já ani nevím, ale je to TDčko, je to desítkový TDčko v Blitzu, to je Hevina. Je dobrý si to vyjasnit, uh, protože vím, že pár lidí mělo za to, že to je TD. on není, je to fakt jako o, těžký tank. Je to teda uh, kolektor, který uh, jde aktuálně získat z Black Friday eventu a je to principiálně úplně nejmlh stejný jako před rokem Karo, uh, který v dnešní době jako jde už vytočit z točky. Takže uh, pokud do toho stroje nechcete dávat <laughs> vyšší tisíce korun, Uh, povíme se za chviličku, tak uh, stačí počkat třeba rok a za rok si ho budete moc vytočit uh, pravděpodobně. Jo, tohle je točka na to, tohle je točka za ty Black Friday kupony. Nic blbej příklad, to nevadí, whatever. Každopádně uh, tady ten Black Friday event, já jsem z něj měl loni. Karo, Karo mě stálo nějakých 7-8 tisíc korun uh, v českých Nějakých sedm, myslím. Což je samozřejmě totální absurdní nesmysl, uh, že před tím rokem ještě uh, jsem byl tak jako na aktivnější vlně a řekněme, že to byla investice do kontentu, řekněme, že uh, asi jako úspěšná, ale uh, v dnešní době rozhodně nemám sebe menší důvod uh, do té hry dávat tolik, abych se k tomu dostal. Um, je to balíček, který exponenciálně roste od cena za 400, a těchto kinů tady máte Chiméru, Uh, na, dalším, uh, na další tý úrovni máte uh, Harfutura, ono to tady je možná i rozepsané někde. Když scrollnu, dolů, jo, jo. jo. Uh, pak tam je Harfutur za 1100 a právě uh, to SP za 1600. Uh, čili jednoduchou matik matematikou potřebujete 3100 těch tokenů, uh, jenom když se podíváme na nejdražší balíček s Goldama, potřebujeme 3100 a v nejdražším balíčku s Goldama jich je 950. Uh, taková jako, ať, ať, máte trošku jako hrubou představu, že ten stroj opravdu uh, vás může vít klidně na nějakých 7-8 tisíc korun nebo nějakých v přepočtu třeba 350 až 400 euro, uh, 350 třeba, 300, 350. Pokud byste ten tank chtěli jako cashoutnout, samozřejmě jo, jsou tady různé možnosti, Uh, jak se k tomu stroji dostat uh, s co nejmenším příplatkem za reální peníze. Buď máte prostě na farmenech strašně goldů, nebo uh, jsou tady ty Black Friday oferky, je tady strašně, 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 strašně moc věcí uh, v shopu, v podstatě ke každý věci v shopu máte právě ty Black Friday tokeny tady třeba k Bobjectovi, za 17k goldu uh, skoro 300, jo a tak dále a tak dále. Čili uh, jste schopni prostě poprodávat garáž, po, jako poprodávat kolektory, pokoupit strašně moc balíčků a třeba přihodit jenom tisícovku dvě, abyste ten stroj měli, ale to si musí každý zvážit, jestli se mu opravdu vyplatí jako zrujnovat si garáž jenom kvůli jednomu tanku. Uh, každopádně uh, už k tomu stroji jako takovýmu, uh, je to dá se říct super hevina s velkým dělem, máte 620 alfu, na pancíř se podíváme za chviličku, začneme teda asi nějakým tím dělem. Dělo není úplně špatný, dlouhý aim time, relativně slušná přesnost na to, co to je za lauf, ačkoliv není úplně nejlepší, ale ta přesnost se, dá se s ní přežít. Já si pamatuju, že jsem ten stroj zkoušel s Refined Gunou. A těžko říct, je lepší, zase pak ten rostyl za pohybu a při otáčení turity je fakt velký. Takže to pak záleží na zvážení každého z vás, pokud se k tomu tanku dostanete. Reload time je 43 s tím setupem, co tam mám na 620 alfu, dělá to 2600 dpm, To není vůbec špatný, protože máte takhle velkou alfu. Uh, 255 AP pene, 325 uh, heat pene. Ta heat pene je trošičku slabší, samozřejmě kalibrovky to jistí, ale uh, to je hrozně moc na úkor DPMK, to hrozně nejsem zastáncem. Ale věci jako nauhlovaná tu stovky a mouse vlastně po revorku, uh, nebo tak jinými slovy, ty hity vám nemusí stačit úplně na všechno, ačkoliv na většinu ano. Uh, potom tomu ještě celému suple 7 stupňů deprese, což není úplně špatný, ale celkem pěkně se s tím hrajou různé Ridgeline fighty. Ještě k rychle pohyblivosti, ještě rychle k pohyblivosti a pak se podíváme na armor 32 maximálka, dopředu 13 dozadu, je to rozhodně plečkins, není to jeden z nejpohyblivějších strojů jako ve hře, no, to je třeba si říct na rovinu. Tak k té Turetě, nebo respektive k Armoru. Tureta má ze předu tady je 290 na tomhle štvercovém kosoštvercovém plátu, efektivně nějakých 300 pade, takže tam rozhodně nestřílet, pokud nemáte buď něco s kalibrovkama, nebo nějaký desítkový TD. Tady ty plochy mají 175, ale pod celkem velkým úhlem. Takže tohle to je taky uh, velmi špatně probitelný. Dávejte si bacha, pokud budete hrát uh, právě se 114, jakýkoliv natočení věže. Uh, vás budou, bude stát hrozně moc HPček právě do tady těch plošek, kdy vy když natočíte právě dělo někam jinam nebo turetu, tak znegujete úhel tady. Takže vždycky koukat čelně na enemáka tu Kopulka má 180, je celkem ale velká, nicméně v depresí celkem slušně schováte, klasicky se dá gun blokovat. Takže je to weak spot, ale dá se celkem slušně znegovat. Vrchní plát má 143, což není úplně hodně, ale efektivně nějakých 300. Uh, s hodně silnýma hitěma nebo APCR desítkovejma, jak má třeba padebéčko, byste neměli mít vůbec žádný problém, vana potom slavoučka, uh, tadyhle ty části tam nestříle, tam je autobound, tady je Space Armor, podobně jako je třeba IS-8, IS 8 is 7 uh, čili uh, pokud s tím strojem chcete sidescrapovat, tak je to určitě možnost, pak je ale třeba si dát opět pozor na tady ty plošky, Uh, kde vy v sizecrapu sice máte silný boky, kolem 400mm, tadyhle to je fakt jako totálně neprůstřelný, tak ale uh, odkryjete tady to místo, který při přeuhlování má třeba 260-270mm, což už na desítku není úplně hodně. Ale kde s tím armorem celkem kouzlit, tak když jsem na stroj uh, hrál, tak mě až překvapilo, jak, uh, jak bouncuje. Nebudu vám jako lhát, rád bych ten stroj měl v garáži, uh, jakože ve svý garáži, tohle je samozřejmě uh, pres účet, Uh, ale nejsem fakt ochotný do toho nasypat tolik. Za prvý, za druhý už takhle mám strašně rozprodanou garáž. Mám jenom dva desítkový kolektory z těch celkových třeba 20 co jsou ve hře. Jo, takže uh, moje, uh, moje ekonomická situace na mém hlavním účtu je, uh, řekl bych, celkem na bodu mrazu, takže tady ten stroj nepřipadá v úvahu. vybavení, uh, jenom velmi rychle, už dáme si taky nějaký gameplay, tady to video nemá 20 minut. Samozřejmě nabiják, pak tady pustím uh, gun handling, pustím uh, HP, vylepšený modul opravy, uh, klasická kombinace, uh, vozím tady double žrádlo a benzín. Uh, máte 40 kousků munice, takový lamo setup podle mě celkem možná vyhovující, we'll kdyby nějak munice rapidně docházela, tak uh, vyměníme. Má ten stroj Legendárku, jmenuje se ta Legendárka. Interception v češtině, nevím, jak to bude přeložený. Je taková dostala hodně fancy. Uh, jakože hodně fancy. Já vám teď ukážu ten stroj bez té Legendárky. Uh, jakože vypadá bez té Legendárky ten tank moc pěkně. Nejsem úplně si jistý, jestli se mi líbí. Uh, je podobná jako třeba, nebo přijde mi podobná jako Legendárka na STRVK. Uh, možná proto se mi, nevím, je, přijde mi přeplácaná. Uh, eventuálně, kdyby člověk měl nějaký jako jiný kamo, který nějaký pěkný kamo, tak uh, tam nevypadá vůbec špatně. Uh, třeba tady ten Endless Space, anebo Rank 40, kamo samozřejmě že, tak to vypadá dobře na všem ušem z principu. Tak jo, dáme se jednu uh, naživo zahranou hru. Uh, pokusím se vám to strukturo ukázat nějakým způsobem v co nejlepším světle a na konci toho videa si pak můžete udělat závěr na základě toho gameplay, který schlínete, jestli ten stroj vůbec vám stojí za zvažování na to, abyste ho jako koupili. Takže máme tady Molendik. Máme čtyři hry v týmu, já pinknu město a celkem rád bych jel do města hrát a anebo tu pravou stranu města na ten hold down a tady zkusit cross. Na což jsem ale asi celkem dost pomalej, Jinak ten tank je fakt velký, jakože dlouhý, blbě se schováte, jste vidět za kamenama, za překážkama. Je třeba myslet na to, že ten stroj je fakt jako obrovský. Snad delší než to mléčko. Mléčko je fakt jako obrovský stroj. Ne na vejšku, ale ta dílka je šílená. Bude podobně dlouhý jako třeba typ 7.1. No, každopádně já zahraju tu, to město, tu levou. Když trošičku mě lákalo to tamhle, ale uvidíme. Minimálně tady budeme mít teďka hrozně silný push v tom městě, takže pokud se tady neobjeví celý enemy tým, což jakože asi neobjeví, tak by to mělo být celkem hratelný. Tak, mají tu teda pár badísků, mají tu celý tým, ale pár tady je. A já můžu hrát klidně agresivnější pozici, ta sedmice se zapla adrenalin, takže možná píkne. Krásný track, doměřím, boom. 517 je teda celkem low roll, tadyhle Dobrý, nestřílí do mě. Když tak eventuálně shieldnu tu 5-7 heavenu. No se musím, že? Trošku se mi nechtělo vejstit tránu, ale... Nedá se nic dělat. Mm, prostě na ten vrchní plát, BKčko. Nevím, jestli to byl gold nebo APčko. Ale... Viděli jste, že jakože neměl problém týpek. Opět neměl problém. Tak, nechci tady hrát proti VKPčku v side-scrapu. Tudy cesta rozhodně nevede. Musím to odsouvat, ať na mě tamhle nevěde ten objekt. Respektive na mě může vět, ale ať mi nedá ránu. A teďka potřebuji hrát čas. Vy máte spoustu HPček, to jsem zapomněl zmínit. S tím HPčkovým vybávkem to máte 2700 HP. Což rozhodně není málo. Je, tohle, to, je ten role škoda a tady to, že neumím řídit, je taky škoda. Uh, což je rozhodně není málo. A uh, tím pádem vy, když držíte hábka a tradujete třeba i ránu za ránu, tak jste schopni většinu enemáku outtradenout. Čili jim dát víc, než oni dají vám. A právě late gamey jsou vaše tady s letím strojem. Tak. Budu hrát tady. Celkem rád bych pomohl s tím STBčkem, ale budu muset řešit to petna. Tady mě prostě probije. Ještě se konla Tak teďka facehack a gunblock ideálně. Ideálně gunblock, nepustit ho na tu věžičku, kam jsem ho stejně asi pustil. Tak, tady bych to měl ale snad stihnout. Hm, já jsem uspěchal tu ránu, naštěstí tohle to už je win, takže dobrý. Uh, už jsem se jako že jsem to trounul, ale uh, vyhráli jsme to město, takže ta bitva dopadla nakonec dobře. Nějak jsem vůbec nasledoval, kolik jsem měl damage v tady té hře, nejsem si vůbec, zjistil, jestli to bude. No, je to kolem 3000, tak uh, to není rozhodně uh, žádná žádná sláva, žádná výhra. A uh, když jsem ten stroj uh, hrál ještě dřív, uh, tak jsem byl schopný se dostat jako hodně hodně, přes třeba půl tisíce. Takže um, je, je to situační stroj. Do jistý míry, uh, vy když máte přejezdy, rychlé hry, umře vám tým. Uh, nebudete z toho schopný udělat moc. Ale pokud jste nějakým způsobem schopný se v té bitvě udržet dlouho a konstantně střílet a tradovat právě svoje HP a využívat svoje HP, tak uh, je ta 114 schopná. Myslím si, že jakože hodně velký parády, podobně jako dá se říct, každá desítková super heavy v ideální situaci. Takže tak, tohle by byla 114. Do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte o té je, je, jeho cenovce, případně, jestli ten stroj máte, nebo jestli ho chcete nějakým způsobem se k němu pokusit dostat. A pokud se k němu chcete dostat, jenom nejste ochotní za ní dát takovou částku, stačí počkat prostě nějaký rok. prostě Karou šlo taky získat jako 28 krát že jo? STRVK taky, je to jenom otázkou času. Takže tak, děkuji, že jste koukali na videjko, v popisu už je potřebný informace a vidíme se u nějakého dalšího videjka. Zatím ahoj.